Filip Matějka je naším předním vědcem v oboru ekonomie. Pomocí vědeckých teorií vysvětluje chování lidí i státu. Za přínos oboru získal od nadačního fondu na podporu vědy Neuron 250 tisíc korun. Dokáže takzvanou teorii racionální nepozornosti vysvětlit dětem? Jak byste mi popsal, co je to racionální nepozornost? To je ekonomická teorie, která se snaží popsat, jak se lidi chovají a bere v úvahu to, že pro nás těžké získávat všechny informace. Kdy já jsem třeba racionálně nepozorná? Racionálně nepozorný, to znamená, že člověk je nepozorný, že nad tím nepřemýšlí ve chvíli, když vlastně se mu to vyplatí, nad tím nepřemýšlet. Ušetřím čas, není to únavný nad tím přemýšlet, třeba bys měla přemýšlet o tom, jestli si koupit jedno lízátko nebo druhý lízátko, nebo poprosit mámu. Šetříš čas tím, že nad tím nepřemýšlíš, protože víš, že obě jsou dobrý. Takže vaše práce je zkoumat lidskou nepozornost? Lidskou nepozornost. A co z ní plyne? Myslíte, jestli si mám koupit barbínu nebo knížku? Co tě baví víc? Knížka. A kdyby ti maminka řekla, že ji můžeš dostat hned, anebo když počkáš až na narozeniny a můžeš si pak vybrat 4, co bys si z toho vybrala? Jedno mi stačí. To je super. Pracujete spíš se statistikami nebo experimentujete na živých lidech? Tak já spíš dělám teoretické věci, že opravdu si počítám. A potom lidi, kteří koukají na to, co z toho mého počítání vypadne, ty pak dělají oboje. Používají statistiky i dělají ty experimenty na živých lidech, jak říkáte. Experimenty na lidech? A jak vlastně takový výzkum probíhá? Dáváte různé inzeráty nebo něco takového? Když jsme dělali experiment na pracovním trhu, tak jsme odpovídali na inzeráty. My jsme předstírali, že jsme kandidát, takže jsme napsali dobrý den, já se ucházím o vaši pozici. A bylo tam buď romské jméno, vietnamské jméno nebo české jméno. Nás zajímalo, jestli je pozvali na pohovor. Já se jmenuji Josh. Myslíte, že na základě toho by jsem dostal práci? Takže když to bude práce, kde je potřeba, aby ten člověk uměl česky, tak přestože ty umíš česky výborně, tak budeš hned v nevýhodě, protože jsou lidi nepozorní. Budou tě takzvaně diskriminovat. Nedají ti tu šanci. A kdybych se jmenoval Dušan Horvát? Tak zase možná budou myslet, že neumíš anglicky. A zrovna s tímhle příjmením víme, že té šance by ti nedali moc ve většině zaměstnání. A s těma živýma lidma není to někdy trestný pokusy na lidech? Samozřejmě to je trestný, ale ty, co nedopadly dobře, to vám nebudu říkat. Vy se věnujete behaviorální ekonomii, která je vlastně na pomezí s psychologií. Jak to máte v soukromí? Rozhodujete se spíše podle rozumu nebo podle emocí? Čím víc soukromí, tím více podle emocí. To jsou věci, co mě dělají šťastným a tak dále. Ale dlouhodobé věci se snažím racionálně. Ale v rámci toho svého racionálního rozhodnutí beru emoce v úvahu. Snažím se přemýšlet, co mě dlouhodobě dělá šťastným, co mě dělá nešťastným, co udělá šťastnou moji rodinu. Máte děti? Mám. A zkoušíte na ně taky ty teorie, jak jste říkal? Zkoušel jsem to zkoušet. Já mám dva synky, Ondru 9letýho a Jonáše 7letýho. A já myslím, že si z toho něco vzali, že je důležitý se koukat na nejdůležitější věci. Jsou taky trpěliví, že vědí, že třeba se třeba učit nebo koukat na to, aby byli zdraví. Taky si chtějí hodně hrát. A když jim říkám více a víc věcí, tak už se mi smějí. Už mě moc neposlouchají. A dostanu teda tu knížku? Ode mě asi ne, ale jsem si jistý, že jestli chceš knížky, tak těch budeš vždycky dostávat víc a radši tě budou rodiče dávat než panenky. Přemýšlíte spíš o budoucnosti, minulosti nebo vás zajímá, co je teď? Tak snažím se prožívat a užívat si to, co je teď. A pak využívám minulost na budoucnost. Minulost už nezměním, ale můžeme se z ní spoustu naučit. Ale musíme taky myslet na budoucnost. Jo, právě. To je ta, kterou se snažíme ovlivnit. Ale snažíme se naučit z minulosti, jak se teď chovat, aby jsme se později měli co nejlíp. Ale spousta lidí zapomíná na to, že aby se měla dobře, tak si to musí užít teď taky. No, protože už to být taky nemusí. Přesně. Takže fakt žádnou knížku nedostanu. Tak já ti to zkusím dohodnout, aby si dostala. To jsem vás dostala, co?